ty ksichty si člověk už pamatuje. Uchopil aktovku, na kolena dal aktovku, odemkl aktovku, rozevřel aktovku, vyndal z ní obálku, na stůl odložil obálku, uzavřel aktovku, položil aktovku. Uchopil obálku, rozevřel obálku, vyndal z ní razítko, přehlédl razítko, odložil obálku, uchopil formulář, přelétl formulář, přisunul podušku. Na razítko je mědý a mimovolně si čich. Rukáv si vytáhl, drobně se napřál a celý svět náhle stich. Odložil razítko, uchopil propisku, opravil nožičku křivého písmenka. Odložil propisku, odsunul fascikly, uchopil razítko, přisunul formulář. Na razítko je mědý a mimovolně si čich. Rukáv si vytáhl, drobně se napřáhl a celý svět náhle stich. A řek, tohle je přece díl A a tohle je přece díl B. Takže ví někde snad u sebe, musíte mít přece ještě díl C. Navíc tu nemáte úplné podpisy všech členů komise, neznáte předpisy. Ne jaký jsi, který jsi, ne černý, ale Jiří Černý. No a ty zápisy, člověče, přes kolegno příšerný. Tohle je přece díl A a tohle je přece díl B. Takže ví někde snad u sebe, musíte mít přece ještě díl C. Odložil razítko, uchopil aktovku, na kolena dal aktovku, rozevřel aktovku, uchopil obálku, vložil tam razítko, zalepil obálku, uschoval obálku. Uzavřel aktovku, uzamkl aktovku, položil aktovku, vrátil mi formulář. Jsem přece předseda a nejsem tu pro vás jen. Komise zasedá zase až za týden. Komise zasedá zase až za týden. Komise zasedá zase až za týden. Tož spláchnul jsem smutně díl A a spláchnul jsem smutně díl B. A to, co mi zbylo v ruce na tom smutným WC, to byl C díl.